Dobrý den. Já bych chtěl poděkovat především organizátorům za to, že mi umožnili tady vystoupit a informovat vás o tom, jakým způsobem se spolupráce s CESnetem děje na poli infrastruktury, která je určená především pro oblast life science. Protože můj kolega Ruda tady ukázal jakýsi typický příklad toho, jakým způsobem spolupracujeme v tuhle chvíli. To, co já se budu snažit vám říct, je, jaké výzvy nás čekají v budoucnosti, protože popisovat konkrétní projekty, které spolu řešíme, po případě, jakým způsobem vznikají, si myslím, můžete najít na stránkách jak CESnetu, tak Elixíru, ale to, co nás čeká do budoucnosti a hlavně s ohledem na ty velké evropské projekty, jsou výzvy, které se především týkají integrace. Tohle to je slide, který zhruba ukazuje distribuci toho, jak Elixír vypadá. Je to distribuovaná infrastruktura. Stará se o biologická data. To znamená, že každý stát do toho přispívá v podstatě jakýmsi centrem, kterému se říká národní uzel, ale kolem toho centra jsou samozřejmě jednotlivé instituce, které do něj dodávají ta data. Konkrétně v tuto chvíli má Elixír v Evropě 20 stálých členů a jednoho pozorovatele. A celkově se dotýká zhruba 160 institucí, takže například Česká republika, kromě tedy CESnetu jako IT infrastruktury, má dalších 14 členů. Jako většinou jsou to univerzity, ústavy akademie věd a podobně. A ty musí vytvářet nějaké lokální bioinformatické kapacity a uspokojovat tak vlastně ty potřeby uživatelské obce. To, co z toho okamžitě vidíte, je, že Elixír je infrastruktura, která potřebuje sítě, potřebuje úložiště a potřebuje komunikaci mezi uživateli. Samotná infrastruktura má komponenty a ty komponenty pro Elixír jsou platformy takzvané, ve kterých vidíte, že jsou to data, pak je to interoperabilita, pak jsou to nástroje, pak je to trénink a pak je to komputační platforma. To jsou zhruba platformy, které vytvářejí jakýsi background pro cokoliv, co se týká vědeckého projektu, ať už na úrovni uživatelské nebo na úrovni celé komunity. A tyhle ty pět platformy se dají v podstatě demonstrovat na něčem, čemu se říká use case. A v tuto chvíli v Elixíru je asi 4 nebo 5 uznaných takových use caseů, které se postupně měnily v uživatelské komunity. Všimněte si, že jsou to třeba například vzácné choroby, to znamená, tady je spojení s medicinální typem infrastruktur, nebo jsou to marine metagenomics, co se nás sice netýká jako suchozemského státu, ale znamená to, že jsme nebo máme pomocí Elixíru k dispozici strašné množství dat, které se týkají výzkumu, který si jako suchozemská země nemůžeme dovolit. V poslední době to byly komunity, ty use cases se v podstatě přetavily do aktivit, které ty jednotliví uživatelé vyžadovali a začaly se v těch jednotlivých státech nějakým způsobem sami organizovat a vytvořily se 3 nové komunity, přičemž jedna je proteomická, druhá metabolomická a třetí je nadnástroj, který se jmenuje Galaxy. Jenom velmi stručně řeknu, jak taková komunita vzniká. To je přesně otázka, kdy jako uživatel najednou zjistíte, že vám nestačí ta hranice toho, co je vám k dispozici. A na úrovni celé Evropy to ovšem znamená, že máte uživatele, kteří mají nějaký impact, respektive, že hledáte spolupráci s těmi, kdo nabízí něco, co už vlastně existuje. Na úrovni fragmentované, ale na úrovni dostatečně silné. A tyhle ty Elixír komunity musí v podstatě vytvořit nějakým způsobem vlastní organizační jak jednotku, cestovní mapu a s tím vlastně přijít. A tohle to je případ, ve kterém se vlastně z té uživatelské obce začíná ta infrastruktura využívat tak, jak ji ty uživatelé potřebují. A my jsme byli v poslední době svědky vzniku 3 komunit, ve kterých se Česká republika zapojuje. Jednak je to proteomická komunita, to je hmotnostní spektrometrie nebo spektroskopie, ve kterých vy dostáváte informace o tom, jak vypadají biomolekuly, ať se to týká uživatelského prostředí medicinálního výzkumu, anebo strukturní biochemie nebo strukturní biologie. Ta druhá je metabolomická komunita, to znamená, tam se zase díváte, jakým způsobem se váš organismus chová v závislosti třeba na léčbě nebo v závislosti na tom,
čemu ho vystavujete. Tohle to jsou další dvě infrastruktury, které spolupracují v rámci těchto platform s Elixírem. A ta poslední, která je vlastně CESnetu šitá na míru, je prostředí Galaxy. To je takový obrovský balík jako platforma, který vlastně uspokojuje veškeré požadavky nebo veškeré velkou většinu požadavků té uživatelské komunity. Tam je CESnet jedním z těch vlastně, řekl bych, drivers celého toho úsilí. Konkrétní případ toho, jakým způsobem se Česká republika, konkrétně CESnet a konkrétně Elixír, zařadil do evropského prostředí, je samozřejmě potřeba, že ty sdílené zdroje v Elixíru je třeba nějakým způsobem organizovat a hlavně identifikovat ty uživatele. CESnet konkrétně přichází se svým řešením AAI, který tady vlastně ukazuje, jakým způsobem dokážete definovat uživatele infrastruktury. Ten uživatel infrastruktury může být teďka v tuhleto chvíli jak z Elixíru, tak ale z ostatních life science infrastruktur. A tohleto řešení, které je nějakým způsobem, nebo vychází z řešení, které je CESnetí a tedy české, předpokládáme, že se nejen bude propagovat do úrovně Elixíru evropského, ale i do integračních snah těch dalších infrastruktur, které se potom spojí v tom European Open Science Cloudu. Strategie uplatnění těch Elixír služeb v rámci toho obrovského infrastrukturního projektu spočívá v tom, že vy musíte mít k dispozici nástroje, které jsou tou komunitou evaluované. Standardy, které prostě potřebujete, aby se na nich komunita domluvila. Tam hraje CESnet a v podstatě i český Elixír nezanedbatelnou úlohu právě při standardizaci. Ale to, co je ještě důležitější, je, že Elixír jako velikánská infrastruktura potřebuje domluvu, která data jsou nějakým způsobem standardy, která data jsou takzvaný core data resources. Pokud vám něco říká databáze, jako je třeba EGA, to je Evropský Genome Phenome Archive, nebo v podstatě další databanky, jako je GeneBank, po případě UniProt, tak to jsou přesně tyhle ty zdroje, na který ten Elixír vlastně staví. Ten problém je, že jsou ve většině případů financovány z národních zdrojů, ať jsou to Švýcarsko, nebo je to Spojené státy, nebo podobně. A to, co se vlastně Elixír snaží nyní udělat, je, aby ty core data resources nějakým způsobem udržel z hlediska financování do budoucnosti otevřené a provozu schopné. Ale mezi tím, jakým způsobem tyhle ty jednotlivá data a jejich zdroje vytváříte, tak se vám objevuje problém, že ta data jsou heterogenní a vy potřebujete principy, kterými ta data na sobě napojíte. Pokud jste už slyšeli, nebo je vám známá iniciativa, která se říká Fair Data, to je v podstatě proces, který je teďka vyžadován Evropskou komisí. To FAIR znamená Findable, Accessible, Interoperable a Reusable. A tohle to je vlastně něco, co v budoucnosti budou všechna data, která budou nějakým způsobem směnitelná nebo součástí větších projektů, musí obsahovat. V podstatě se to dělá tak, že nad tou datovou strukturou musí existovat něco jako metadatová struktura, která ať už je jakéhokoliv charakteru třeba semantického, je v podstatě splňující tahle ta kritéria. Elixír je jedním z prvních těch infrastruktur, které tuhletu fairifikaci těch dat protlačuje. Konkrétní český prostředek, nebo respektive příspěvek k tomu celkovému evropskému a vlastně možná i světovému prostředí, je v tuhletu chvíli interoperabilita dat, která se nějakým způsobem odráží v něčem, co říká data management. Projekty H2020 v tuhle chvíli mají jako jednu ze základních požadavků to, že každý projekt obsahující výrobu dat musí mít data management program. To znamená strategii, kterou publikuje. My jsme přišli ve spolupráci s FITem, to je ČVUT, a CESnetem s návrhem jakéhosi data management planning portálu. Teoreticky to znamená, že pokud v oblasti živých věd plánujete nějaký projekt, tak pomocí tohodle schématu my jsme vynalezli i webový interface, ve kterém splňujete jednotlivé kroky a na konci toho je vám vlastně ten data management plán generován. Opakuje to pro oblast life science, je to v tuto chvíli v testovací fázi, ale naší ambicí je, aby tenhle ten nástroj se v podstatě stal univerzálním nástrojem pro projekty v oblasti life science. To ovšem, o čem jsem chtěl hovořit od začátku ze všeho nejvíc, je integrační snaha jednotlivých infrastruktur vlastně spolupracovat.
Oblast life science, nevím, do jaké míry jste s ní familiární a jak dobře znáte, je v podstatě nejtěžší, protože vy máte strašnou heterogenitu jednak těch zdrojů, jednak těch dat a není vůbec jednoduché ani koncepce v rámci toho propojit. Proto vznikla iniciativa, která je stejně stará, myslím, v roce 2014, jako projekt, který se jmenuje Accelerate. To se jmenuje CORBEL, to je zkrátka Coordinated Research Infrastructure Building Enduring Life Science Services. Co to znamená? Že máte celkem dohromady 13 infrastruktur z oblasti life science, které se dohodly na něčem. Že budou vytvářet platformu pro harmonizovaný uživatelský přístup k těm biologickým datům. To znamená, jako byste všem infrastrukturám najednou dali za úkol, aby s těmi ostatními postavili nějakou interfejsovou stránku, ve které si mezi sebou můžete vyměnit data, know-how a všechny ostatní další záležitosti. A CORBEL je v tuto chvíli projekt, který je koordinován tím evropským elixírem, to znamená ty snahy o té interoperabilitě, verifikaci a jinými slovy o směňování těch dat je zastřešen touhle infrastrukturou. Druhý prvek, který se uplatní v rámci toho evropského prostoru, je pod projektem Bioschéma. A tady už je konkrétně návod toho, jak ta data udělat interoperabilní. Existuje něco, čemu se říká schéma.org, což je v podstatě soubor doporučení, jaké dodat semantické znaky příslušným stránkám, jak je udělat, jinými slovy, interoperabilní a jakou strategii máme využívat. Opakuji znova, tohle to jsou dvě aktivity, ke kterým se nějakým způsobem všechny ty infrastruktury dopracovaly jako k nutnosti spolupráce. A nemá smysl do budoucna hovořit o tom, že se jednotlivé infrastruktury vlastně budou profilovat v závislosti na těch ostatních, ale ta integrační snaha je tam naprosto zásadní. A to mě přivádí k tomu poslednímu projektu. Já jsem bohužel v tuhle chvíli nesehnal žádnou lepší variantu českého překladu, to je takzvaný European Open Science Cloud, který se týká vlastně všech disciplín a je to snaha Evropské unie integrovat data a udělat je vlastně v open access přístupu pro ostatní infrastruktury. A pro life science je to v tu chvíli výzva, která musí být samozřejmě doprovázena i spoluprací s těmi IT infrastrukturami, protože potřebujete cloudová úložiště, potřebujete výpočetní prostředky, potřebujete formáty dat, potřebujete standardy a všechny ostatní věci. Takže tohleto, ten projekt, který vlastně v tuto chvíli startuje, a jak tady pan ředitel Gruntorát už říkal, do kterého se CESnet zapojil pomocí toho pilotu, se v tuto chvíli připravuje výzva, která se jmenuje InfraEOSC4, a do které vlastně tyhle ty infrastruktury, které tady vyjmenovám, ty biomedicínské, mají zásadním způsobem co mluvit. A tohleto schéma vlastně říká, jakým způsobem to bude vypadat. To znamená, máte v tom EOSC integrované služby od distribuovaných infrastruktur a ty distribuované infrastruktury vidíte tady. Je to všech těch 13 nebo 14, které existují. V podstatě máte zadání, že ty uživatelské služby a jejich přístup se řeší jako jedna z věcí. Druhý jsou výpočetní a úložišťové kapacity a ta třetí jsou vlastně služby a management. Nad tím všem existuje něco jako úroveň, která říká, jak vypadá jakýsi prostor těch služeb a servisů, který je kombinován s tím interoperabilním prvkem, to je to Fair Data Service, a nad tím leží vrstva, která vlastně říká, že každý specifický projekt musí mít v oblasti jakéhosi datového manažera nebo někoho, kdo je schopen jako expert konkrétní uživatelskou infrastrukturu vytvořit. A na konci je ten uživatel, což je buď konzorcium, nemocnice, infrastruktura, popřípadě jakákoliv jiná instituce. A já skončím slajdem, který vlastně říká, co tuhletu chvíli podnikáme v rámci toho EOSC, té výzvy v českém prostředí. Dospěli jsme do situace, že jsme se s další infrastrukturou, která jsme Instruct a OpenScreen, v podstatě dohodli na tom, že ta výzva je jako taková, už tuhletu chvíli má připravené zdroje, takže vlastně v tuhletu chvíli chceme využít existující jakési chemické databáze evropské, která vlastně je použitelná pro vývoj nových léčiv, zároveň zahrnuje strukturní data, které generuje infrastruktura Instruct a zároveň má jakýsi
pipeline, nebo v podstatě způsob, kterým tyhle ty jednotlivé prvky spojuje dohromady. A ten, ta vlastně ambice toho elixíru je, aby se tyhle ty jednotlivé typy těchto těch pracovních postupů a integrace těch dat v tom EOSC cloudu, což je vlastně budoucnost toho, jak se bude sdílet nebo budou sdílet vědecké informace integrovaným způsobem, aby do toho prosadila. To je všechno, co jsem chtěl říct. Děkuju za pozornost a jsem připraven na otázky. Já děkuji panu Mondráškovi, já jsem tady sledoval ty stopky, bylo to úplně na vteřinu. Děkuji za přesnost, za popis projektu Elixíry, toho, jak navazuje na CESnet a jeho metacentrum. Jsme na konci bloku, který měl jenom dvě 15-minutové části. Máme asi 5-minutový sklus, teď nás čeká přestávka, ale slíbili jsme si na konci bloku otázky, takže snad máme prostor pro nějaké krátké otázky. Zeptám se do pléna. Otázky na pana Rudu nebo na pana Mondráška. Zatím někdo, já teda, než se možná rozmyslíte, nechci zdržovat, jak jste tam zmiňoval, že vyvíjíte nějaké vlastní řešení pro autentizaci, autorizaci, děláte to na zelené louce nebo vycházíte už z něčeho? To je spíš otázka tamhle pro kolegu Rudu a tady pro CESnet. Tahle věc vychází z systému Perun, který my provozujeme ve spolupráci s CERITem už drahnou dobu let. On právě vznikl v metacentru, když jsme potřebovali uživatele autentizovat pro metacentrum. Přerostlo to do něčeho, co se používalo na CESnetu a v tuhle chvíli jsme to nabídli do pár evropských komunit typu toho Elixíru nebo EGI, kde se tím začínají spravovat i vědecké komunity přes Evropu a podobně. Vychází to ze systému Perun, který je náš český. Tak děkuji. Rozmyslel jsem mezi tím někdo s otázkou? Tak poprosím mikrofon. Tak Martin Palkovič, já položím otázku kolegovi Vondráškovi. Keď se pozrieme na Elixír, tak aké vidíte možnosti spolupráce Elixíru s centrami kompetencie Tačru a Kovec Vol, čo tiež máte vlastně na OHB, případně Moldimet Mariana Hajducha, po případě s Národným centrom kompetencie Tačru, které asi v budoucnosti nějaké bude v oblasti medicíny. Čiže nějaká ta vzájemná spolupráce, aby som podal Elixír Tačr, můžete to trošku okomentovat? Já mám dojem, že ta infrastruktura je primárně samozřejmě určená pro uživatele a jako taková bych spíš dával přednost tomu, kdyby tu infrastrukturu někdo využíval v nějakém konkrétním aplikovaném výzkumu, který v tuhle chvíli infrastruktura přináší. Nedovedu si úplně dobře představit, že by Elixír jako takový vyvíjel svoje aplikace v rámci Tačru, protože my jsme primárně financováni Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy konkrétně s tím úkolem vytvořit infrastrukturu. Na druhou stranu je naším cílem, aby se ta infrastruktura využívala právě proto. To znamená, že v některých těch případech, které jsem tam zmiňoval, jako byla ta mořská metagenomika nebo podobně, třeba ve Velké Británii vznikají spin-off company, které přímo využívají ta data, která jsou generována tou infrastrukturou, po případě nějakým jiným projektem a spojují ho do nějakého dalšího řešení, které už má aplikační potenciál. Takže za Elixír v tuto chvíli si myslím, není ani naší ambicí jako o takovéto projekty usilovat, ale spíš ty naše uživatele či komunity, které jsem tady vyjmenoval, povzbuzovat, aby tímhle směrem šli. Tak děkuji za dotaz i za odpověď. Ještě nějaký dotaz? Zdá se, že ne, takže nebudeme to zdržovat.